může začít vykládka. Tak máme hotovou instalaci tady kontejneru u Brna. Je 4:16 podvečer a jedeme domů konečně od 10 od rána. Cesta byla strašná, ale ten výsledek stál za to. Mějte krásný víkend. Jo, ještě jsem zapomněl zmínit ProCubic. Dneska tady z toho byli všichni hotoví. Babičky, dědečko, všichni chodili. Ptali se, co to je, na co to bude. Dobrá reklama, dobrá reklama. A tamhle už mi jede řidič. A jdem do Plzně zpátky. ProCubic.